pouze jeho množství. Jakákoliv jedovatá látka začíná účinkovat až od určitého množství, takže když si sníte prostě nějaký jed, nebo když byste snědli třeba kilo soli, jo, kilo soli nikdy nesníte, jo, ale kdybyste ho, jako, to není fyzicky možné, jo, protože to je tak slané, ale zabilo by vás to, jo. Tím se zabývá třeba toxikologie a určitá věda o jedech, že prostě je definován ten jed tak, že je to množství. Takže když vy to naředíte, vzniká z toho homeopatie. A ta biodynamika se zabývala právě tím oživením té půdy takovýma homeopatickýma a mimo vesmírnýma čarovnýma postupama. Takže v tom biologickém hospodaření se vlastně na statek nahlíží tak, jako by byl individuální organismus, jako by to bylo třeba lidské tělo, jo? Takže se na to nahlíží jako zvířata, lidé, rostliny a půda. Tyto 4 složky jsou tam. A základním předpokladem biodynamického zemědělství je udržování úrodnosti té půdy pro další generace, jo? Aby jsme tu půdu opravdu nevydrancovali a aby byla, protože v momentě, kdy vydrancujeme natolik, že nevypěstujeme žádné plodiny, je to vlastně náš konec. Jo? V momentě, kdy nebudou růst brambory nebo nebude růst rýže, a rýže se zrovna pěstuje ve vodě a v Číně, ale když se nebude v té půdě moc pěstovat mrkev a kořenová zelenina, vytratí se úplně jakoby vše, jo? Že půda je prostě nepostradatelným faktorem tady žití a celé ekologie. A ten proces toho oživení se zprostředkovává pomocí speciálních homeopaticky podávaných přípravků, které se aplikují na půdu nebo na rostliny. Jo, a ty se získávají třeba ze statkových hnojiv. Takže ten biodynamický hospodář, který má prostě nějaký statek, tak pěstuje nějaké plodiny a mimo to i chová zvířata. Jo, a zároveň by tam měl být uzavřen ten kruh, ten koloběh toho, že mám tolik zvířat, aby mi obhospodařili a se napásli se na té pastvě, a tak velkou pastvinu, abych uživil všechny zvířata. A zároveň ty zvířata potom vyprodukují stejné množství nebo úměrné množství tomu, abych zase pohnojil ty plodiny a tu půdu, kterou já potřebuji zase něco vypěstovat. Takže je tam takové rovnítko, jo? Že v tomto biodynamickém hospodářství by se tyto 2 části měly rovnat. Tolik, kolik mám statkového dobytka, tak tolik mám půdy, abych to uživil obě a bylo to vyrovnáno, tyto energie. A ten proces oživení se zprostředkovává pomocí těch speciálních preparátů, které se získávají z těch právě statkových hnojiv, nebo prostě z těch výkalů, z těch exkrementů, anebo se získávají taky z bylin nebo z křemene. To je taková speciální metoda z toho křemene. No a z těch bylin můžeme třeba uvést heřmánek, můžeme uvést kopřivu, můžeme uvést pampelišku, můžeme uvést kozlík, dubovou kůru nebo řebříček. A tyto bylinky se následně plní do prostě zvířecích, no, to je taková speciální magická technika, kdy to vlastně nevím, jak na to přišli, ale museli jako věřit v tu astronomii a vnímat, být daleko více v souladu v té přírodě ti předci, protože vymyslet to, že tyhle byliny se homeopaticky podávají a vlastně určitým magickým způsobem ještě oni se vzali a vydlabali se rohy od krávy. Ta kráva měla mít už nejmíň aspoň 3 nebo 4 vrhy telat, což znamená, že už měla 4krát byla matkou, nebo 3krát. A ty rohy se vydlabaly, udělala se takový, jak když máte trubku. A do toho se ty byliny nasušily a nebo se tam právě dal ten křemen, anebo se tam dal ten kravinec. Jo?
Jo, a jedno to hnojivo se třeba nazývá roháček. Roháček, protože se to dává do toho rohu od té krávy. A výchozím materiálem pro tento preparát je vlastně ten čerstvý kravinec. Jo? Měl by být co nejvíc čerstvý. A tím čerstvým kravincem se naplní právě ty kravské rohy, dovnitř vydlabané. Rohy jsou potom ukládány do země, což znamená, že se vykopou velké jamy na podzim, v září nebo v říjnu a nechají se tam přes zimu ležet. Vytáhnou se těsně před Velikonocemi a vysype se celý ten obsah a jako homeopaticky naředěný postřik se aplikuje na půdu, která ještě není vysemeněná, na které se ještě nezasely. Jo, takže ten postřik se musí alespoň jednou na tom poli aplikovat za rok. Jinak to vlastně nejde definovat to hospodářství jako biodynamické. Potom ještě existuje takzvaný křemenáček, kde se právě používá ten křemen. A ten křemen rozemele, smíchá se s vodou na takovou kaši a ta se vkládá zase do toho rohu. Jo? A po Velikonocích se vše uloží do půdy. Jo? To je právě po těch Velikonocích, to je druhý proces, který na to navazuje. A vyzvedne se koncem září nebo v tom říjnu. Jo? A zase se aplikuje na celou tu půdu a má za úkol to, že využijí rostliny více světelné a tepelné síly ze slunce, z ovzduší, z deště, jo? Nadzemní rostlinné orgány prostě z toho prosperují. A naopak ten první preparát, ten roháček, tak ten podporuje zemské síly a prostě sílu kořenů, vše, co se děje prostě pod povrchem v půdě. Je důležité třeba zmínit, že to biodynamické hospodářství se hodně jako zaobírá tím, že by měl být jakoby uzavřený ten organismus. A taky, že je tu zakázané prostě trhání rohů, tupírování ocasů, vylamování zubů, odrohování kráv a nebo zkracování letek a nebo zobáků, když chováte drůbež. A důraz se jako prostě klade na to, aby měli pohodu ty zvířata, takzvaný je to pojem welfare. Prostě aby měli příjemný život. Je to velice podobné tomu ekologickému zemědělství, ale v tom způsobu, že je tam zahrnutá jakási ta magie. Jo? No to není vůbec podloženo. Všichni, potom na to přichází velmi velká kritika. Dokonce během druhé světové války, během 40. let, to bylo úplně pozastaveno. Pak se to zase obnovuje. Tady ten způsob. A taková zajímavost je, že v Německu byla potom založena vlastně svaz tady všech těchto hospodářů, kteří takto hospodaří. A bylo to pojmenované po řecké bohyni hojnosti Demeter. Jo, takže značka Demeter je velice cenná, protože se zaobírá přímo tady tímto jakoby mimo konvenčním způsobem zemědělství. A zaobírá se magií a věřením v nějaký takový magické síly země, biodynamické rytmy během celého roku. A je to opravdu krásné, že něco takového v naší době ještě může existovat, protože když se na to podíváte, tak ten technologický rozvoj jde velmi dopředu a myslím si, že bychom se měli někdy trošičku zastavit a hloubat, co vlastně ti naši předci znali už kdysi a jak to je na to zapomínáno. Jo? A všechno bylo určitě prostě tím, že oni jsou spojeni s tou zemí a byli více venku, pracovali na tom poli každodenně. Jo? Každý si pěstoval sám na těch svých malých políčkách. Nebyly velké pole, které zásobily celé vesnice, které zásobily potom celé
celé města, jo, nebyly takové velkovýroby a takové masové velkoprodukce. Obrovitánská pole bez jediného stromu, prostě, jo, bere se na to kombajn, všechno to sklízí stroje už teďka, jo, takže technika jde předu, ale zase je to něco za něco, jo, zase ztrácíme tu schopnost vnímat tu přírodu, co potřebuje a co zase je úplně jako degradující třeba něco, jo. Vlastně, když si vezmete, tak ten pojem biodynamické hospodářství vznikl před 100 lety. Samozřejmě byl už tady dříve, byl už tady prostě automaticky úplně. A prostě ten podnět vznikl před těma 100 lety a bylo to pro zvláště aspekty, které snižovaly plodnost zvířat, jo? Negativní důsledky hnojení, nebo taky to mohly být nějaké negativní degradace půdy, živočichů, jo? Žížaly, mohl být mít žížal, jo? Ty insekticidy, herbicidy, jo? Které jsou v dnešní době hodně časté a hodně používané. Myslím, že zkuste hledat. V Česku teda je jenom jedna vinice v Kutné Hoře, biodynamicky se zaobírána, ale určitě zkuste kupovat, zkuste se pohlížet po výrobkách aspoň bio. Jo, zkuste najít lokální farmáře, kteří to zeleninu nestříkají, zkuste podpořit lokální farmáře, ve výsledku ta zelenina má daleko víc prány nebo ovoce a daleko víc chuti než velkovýroba v hypermarketech, jo? U kterých vlastně i třeba někdy váháme, jo? Jak jsou takové ty konspirační teorie, že váháme, jestli teda to bio je vlastně bio, jo? Protože jsou takoví ti hejtři, kteří vlastně říkají, že bio se jenom sype v noci, jo? Což nikdy nevyvrátíte a ani nikdy nepotvrdíte, jo? Takže zkuste najít farmáře, zkuste se třeba i ve vedlejší vesnici zeptat, zkuste se pídit, zkuste si vypěstovat vlastní rajčata, i kdyby to bylo na balkoně, jo? Zkuste vypěstovat vlastní jahody v truhlíku na balkoně nebo na zahrádce. Zkuste si hrát s tou myšlenkou, že se vracíme ke kořenům a že tady chceme udržet tu půdu pro naše další generace, že ji nechceme jenom udržet ve stejném stavu, ale že ji chceme zlepšovat, že ji chceme neustále udržovat a být součástí ekosystému jako člověk, který ho nezatěžuje. Jo? I když jsme, říká se, přemnožený druh, tak buďme v souladu s přírodou, který vlastně je prospěchem. Jo? Jsme jediní, kteří umí myslet, kteří umí zvažovat naše činy. Třeba ještě, co můžeme použít za tu metodu biodynamického hospodářství, je, že oni třeba používali metodu zpopelňování, jo? Že pozbírali na bramborách, když měli škůdce, nebo jakýmkoliv škůdcům a chorobám se snažili předcházet, jo? Co nejvíc. Ale když k tomu došlo, tak třeba pozbírali mandelinky bramborové na bramborách, oni je zpopelnili. A následně ten popel jako homeopatický přípravek opět aplikovali na ty brambory, aby vlastně vznikla obranyschopnost toho bramboru jako té rostliny takové, jo. No, to je fakt krásné, jo. Sice bohužel je to z toho etického hlediska, že zabijete tu mandelinku bramborovou, nicméně když vaše přežití v dávných dobách třeba jako závisí na tom, že ty brambory dopěstujete do roku, do zimy, abyste přesně tu zimu přečkali do dalšího jara, tak je to k zamyšlení, jo? Prostě je to zákon zachování našeho druhu, jo? Jo, ale je to taková otázka, jestli teda, když na tom závisí vaše hospodářství, že vypěstujete brambory a nemáte přístup tehdy, v té době našich staropředků,
k nějakým chemickým přípravkům, insekticidům proti mandelice bramborové, tak použijete prostě tuhle metodu homeopatickou, kdy předejdete vzniku dalšího napadení a abyste docílili prostě té úrody, ať přežijete zimu, celá vaše rodina, ať přežije zimu, jo, nebo ať zaopatříte prostě finančně aspoň tu rodinu, jo, že to někde prodáte, aspoň po vesnici. Třeba z toho jednoho statkáře kdysi mohla žít půl vesnice, že, to, co on vypěstoval, když měl velké pole, tak uživil třeba prostě půl nebo čtvrt vesnice, že. A ti lidi si to koupili a přežili si mu do dalšího jara, že neumřeli hlady. Takže určitě je to krásný přístup, který byl neskonale starý a měl by se zachovat, jo. Neměli bychom určitě používat nějaké chemické látky a ta biodynamické hospodářství je moc krásná teorie. Takže děkujme našim předkům, kteří tyto metody už vymysleli dávno, ale taky děkujme panu Steinerovi, který před 100 lety vlastně celý tady udělal tuhle osvětu, jo? Který to vedl k té etickému přístupu vůči chovaným zvířatům, který vedl k ochraně životního prostředí a udržení biodiverzity, jo? A který vlastně doporučil biodynamické preparáty, jo? Které podle jeho vize zlepší úrodnost půdy, odolnost plodin vůči chorobám a proti škůdcům. A největší důraz vlastně kladl na použití těchto preparátů při přípravě toho kompostu, který se následně aplikoval do té půdy. A taky to bylo všechno provázané v měsíčním kalendáři, jo? A v lunárním kalendáři, že se to aplikovalo zase před úplňkem 3 dny, aby to mělo tu největší sílu té aplikace do té půdy a nejvíce to střebalo. Jo, takže se tam prostě kladl se důraz už u těch předků a taky on to udělal tu osvětu teďka znovu, aby se na to nepozapomnělo úplně a nevytratilo se to, že ten důraz je kladen na výsadbu a výsev biodynamických plodin v optimálním období. Jo, že nebudu prostě sadit před 3 zmrzlýma něco, co mi potom, jo, když mi to v dubnu vysadím a že už je jakoby dobře, tak následně mi to pomrzne a můžu sázet znova potom, jo, takže prostě 3 zmrzlí 5. května nebo 15. května. Do této doby ještě mohly přijít prostě jarní mrazíky přízemní, jo, které nám spálí ty čerstvě nasazené rostliny. Jo, to jsou takové věci, které se tradují už mezi našima babičkama a staršíma generacema a předává se to z generace na generaci a je to prostě krásné, že se to uchovává. Jo? A ta biodynamika se dívá na pěstování těch zemědělských plodin, chov zvířat a zemědělského hospodaření všeobecně jako součást kosmických procesů, jo? Nějakých kosmických cyklů a taky počítá s vlivem planet, hvězd, měsíce, slunce, souhvězdí a jejich umístění ve zvěrokruhu, jo? Takže opravdu se tam pracuje s těmito krásnými věci a já tedy vám přeju hodně sil a zdraví a krásných myšlenek ohledně zachování a vyživení půdy pro další generace. Ať už využijete ekologické postupy, nebo biologické postupy, a nebo ty biodynamické.